Během listopadu se dětské oddělení městské knihovny tradičně zaplňuje prvňáčky hlineckých škol. Každoročně zde probíhá slavnostní předávání slabikářů. V prvním listopadovém týdnu navštívilo knihovnu 43 prvňáčků ze základní školy Reslova spolu s paní učitelkou Hucovou a paní učitelkou Soukupovou. Hned po přivítání děti vyzkoušely pracovnice knihovny ze znalosti písmenek, poté všichni společně hledali odpovědi na písmenkové hádanky. Než došlo k samotnému předávání slabikářů, přečetli si všichni pohádkový příběh o písmenku O. A pak už došlo přímo na předávání. Prvňáčci přebírali nové slabikáře opatrně a hned jimi začali nedočkavě i nadšeně listovat. Většina dětí byla v knihovně poprvé, proto se na závěr povídalo o knížkách, čtení a knihovně. Spokojení prvňáčci pak odcházeli z knihovny nejen s novým slabikářem, ale i s nadšením stát se co nejdřív zdatným čtenářem.